Takže ahoj a vítám vás u druhého dílu. A tentokrát nebude seznamovací a tentokrát přijedou na farmu. Tak se dívejte a uvidíte, jak to dopadne při návratu na svou ztracenou farmu. Tak pojďte nějak, tudy to má být, ne asi. Jo, tudy. Je, tamhle už něco vidím. Super. Je to tady krásný. Ale ani nám tady nenechali koně, to si dělají legraci. Zaparkuj pořádně a nesraž tady nic. No ježiš, tak se nezblázni. Nezblázním se, když to konečně zvládneš. Ty jo, je to fakt hezký. Tak jo, já si půjdu koupit koně. Koupím 3. Dobře, mě co nejtmavšího. Ano, tati. A mě takového světlýho. Jasně, mami. Já si koupím zrzavýho. Tak ahoj. Ahoj. Už jdu kilometr. Co to bylo? Tělo. Fuj, to bylo odporný. Vy jste prodavačka? Ano. Přijete si? No, dobrý den. No bych chtěla... Co, drahá, koupit koně? Rozhodni se, mám tu 3 koně. Ano, tak kupuju všechny. Přesně tak chtěla mamka svět. Táta tmavý, mamka světlý a já zrzavý. Dobře, to bude... 1 kůň stojí 5 000. Tak 15 000. Děkuji. Chováte se jak nějaká vyžírka, madam. Kde pak? Vem si ty koně, nepotřebuju. Tak nashledanou. Nashledanou. Mám ty koně. Jo, super, tak jdi spát. Máš pokoj. Pokoj, nevím, jak máš pokoj. Jak to, že to nevíš? No, chtěla jsem ti dát ten velký dům, tak proč mi ho nedáš? Za prvé je tam relaxace. No. A za druhé. A za třetí a za čtvrté. Ty máš britsky? Necháme si to s tatínkem, máš celou stáj. Super! To je tak skvělý. Tak jo, běž to tam prohlídnout. Ještě jsem tam nebyla. Juchu! Ty jo. Tady budou asi sedla. Uzdy se pověšují asi tam. Tady mám koně. A myčka, tady je můj koník. No nic, jdu nahoru. Ty jo, tady mám jídelnu svoji. A to je super. A záchod. Postel a sprcha. To je nádhera, jako splněný sen. No, postel je bavlněná. Dobrou, zlatičko, už je večer. Dobrou, mami. Ty jo, takováhle tma. Tady se stalo tak brzo. Drahá Mio, jeli jsme s tatínkem nakoupit, k žádnému koni nechodit. Ti dám k žádnému koni nechodit, mám tady ustájeného svého koně. Tak bych nemohla ani ke svýmu. A navíc, když mamka uvidí, že to zvládnu, tak mě nechá. Aby jsem k něm vlezla sama. Amičko, no pojď ven, broučku. Pojď ven, pojď. No to je moje krasavice. Pojďme se projet. Super. A to se na koně poprvé v životě. Wow. Výborný, Ami. Tak mě se s tebou zkusím. Trhneš, tak to zvedu na tebe, že si rozkopla dveře. Takhle se mezi tím nechudlám díru kladivem. A my domů.
kolka. Tak. A myčka. Minxí ke mně. Hodnej bych. Mio, ahoj. Ahoj, mami. Kde pak je táta? Na pochůzkách, zařizuje si tam novou práci. Super. A nemůže pracovat jako žokej. Tady máš přihlášku. Na co? Na dostihy. Došlo mi, že můžeš ke koním sama. Vážně? Ano, vážně. To je super. A jo, přijde k nám uč. Něco má svého vlastního koně, bude ho mít s Amikou. No tak, tak jo. Bude se učit, máš na povel. Dobře. Mám na povel nějakou Olivě Černošku. Mio, ber ohled na to, že se chce naučit jezdit a neber ohled na to, jaká je. Mami, budu se bavit s Černoškou. Pochop to, mě ve škole Černoši šikanovali. Tak tahle je hodná. Zajímá se o koně už dávno. No, to tak. Jdu do města. Ne. Ježišmarja. Stejně je na čase ti to říct. Mám kamarádku. A proč je to tak zajímavé? Máš kamarádku? Kamarádku. Je to Livy. Slavná hvězda. Pane bože, to mě pět. Mami. Mami. Vstávej. Vstávej. Mami. Mami. To si. Omdlela si. Slib mi, že nebudeš omdlet. Přijď sám. Mám kamarádskou Livy. Ježiš, promiň. No, to nevadí. No jo. A jo, jenže... Co? Mohla bych... Co? Vyklop to. Vyklop to. Vypadlo mi to. Tak jo, no. Tak. Mami. Jak? Já nevím, jak mi to mohlo vypadnout. Já taky nebroučku. Jenom tu budeš prospat. Tak jdi. Ahoj. Ahoj. No a zbývá to asi na mě. Tak já se s vámi loučím a v příštím díle zase naschle. Ahoj. Ahoj.